Kapitola 25. Panika na hrabilonské kurze. Opustili jsme pana Scoperfielda právě v okamžiku, kdy ho průvodčí vysadil z vlaku v městě Panoptiklu. Chvilku stál na peróně a ospalem žoural za odjíždějícím vlakem, ale sotva zmizel poslední vagón, poodešel klavičce na kraj nástupiště, natáhl se na ní, pod hlavu si položil cylindr a přikryl se novinami. Bylo časně, ještě se nerozednilo a nikdo panu Scouperfieldovi nebránil, aby se dospal. Zanedlouho se rozbřesklo. Na peroně se objevil železniční zřízenec, zbudil pana Scouperfielda a napomenul ho, že tady se spát nesmí. V tom také přijel vlak a peron se rychle naplnil cestujícími. Pan Scouperfield vstal, narazil si cylindr a vydal se za ostatními do města. Všiml si novin, které pořád ještě držel v ruce a vzpomněl si, že se chystal skoupit obří akcie, jen co klesnou v kurzu. Hned si začal rovnat v hlavě, kolik by mohl na tomhle obchodě viděla. Nakonec si uvědomil, že k tak složitému peněžnímu tahu by měl být ne ve svém rodném Mamonvilu, ale v Hrabilonu, v Králbergu nebo aspoň v San Jedině v těchto městech byly totiž speciální trhy s akciemi. Nutno říci, že trh, na kterém se obchodovalo s akciemi, se notně lišel od obyčejného trhu, kde se prodávají jablka, rajčata, brambory nebo zelí. Prodavači ovoce a zeleniny stačí totiž rozložit své zboží na pult a každý hned pozná, s čím to vlastně obchoduje. Prodavač akcí nosí své zboží v kapse a jediné, co může dělat, je vykřikovat název akcí a cenu, za kterou je hodlá prodat. A tomu, kdo kupuje, zas nezbude, než vykřikovat názvy akcí, které by rád koupil. Od té doby, co vznikly trhy s akciemi, kupovali někteří měsíčané akcie už nejen proto, aby si zajistili podíl z výnosu některé akciové společnosti, ale hlavně, aby je ve vhodnou chvíli výhodně prodali za co možná nejvyšší cenu. Objevili se obchodníci, kteří kupovali a prodávali akcie ve velkém a vydělávali na tom obrovské peníze. Samozřejmě, že už nechodili na trh sami, ale najímali si k tomu zvláštní křiklouny, takzvané vyvolávače. A vyvolávači zas nepracovali jen pro jednoho, ale třeba pro několik pánů na jednou. Pro jednoho šéfa kupovali jedny akcie, pro druhého jiné, pro třetí třeba nekupovali vůbec, ale naopak prodávali. Není těžké si představit, jak to vypadalo, když se takový vyvolávač objevil na trhu a začal vyvolávat ze všech sil. Beru po uhelné po 75, beru hrabilonské cukerné po 90, dávám naftové po 43. Ale těžko si kdo umí představit, jaký to byl ohlušující rámus a řev, když se sešli všichni vyvolávači, spustili jeden přes druhého a snažili se navzájem překřičet. V dávných dobách bylo pro prodavače akcí vyhrazeno v Rabilonu celé jedno náměstí. Avšak obyvatelé přilehlých ulici začali stěžovat, že ten křik není k vydržení, a když proti tomu městské úřady nic nepodnikly, pokoušeli se obyvatelé ozbrojení sukovicemi a kameny rozehnat dotěrné vyvolávače sami. Křiklouni se samozřejmě nechtěli dát a skoro denně se strhla nějaká bitka. Městské úřady byly bezradné a tak přemístili ten rozeřovaný trh na jiné náměstí, jenže brzo začaly krvavé bitky i tam. Nakonec ztratili městské úřady všechnu trpělivost, obehnali trh vysokou zdí, zakryli pořádnou střechou a hotovo. Vyvolávači měli možnost křičet do úpadu, teď už to nikomu nevadilo. Ráno co ráno přicházeli do budovy, které se začalo říkat kurza a vyvolávali tam kurzy svých akcí až pozdě do večera. Brzy boháči zřídili podobnou kurzu i v Krádelbergu a pak v San Když se objevil telefon, byly všechny tři kurzy propojeny a vyvolávači z kurzy v Hrabilonu se teď mohli kdykoliv dovědět o situaci na Krádelberské nebo Sankomarinské kurze. Jako každý milionář měl i pan Scouperfield na každé z těchto kurz své vyvolávače, který mohl v kterémkoliv okamžiku telefonicky přikázat, aby kupovali ty nebo ony akcie. Ovšem vždycky bylo třeba vědět, kdy začít, jinak hrozilo nebezpečí, že by nabízeli víc, než bylo nutné. Aby pan Scouperfield zjistil, co a jak a aby zbytečně netratil, rozhodl se zajet zpátky do Hrabilonu a na tamnější kurze vyčenichat za kolik se prodávají obří akcie. Nezamířil však zpátky na nádraží, chtěl si nejdřív zajít domů a do svých makarónových závodů. Začal se tedy rozlížet, kudy se nejlíp dát, když v tom zjistil, že kráčí jakousi neznámou ulicí. Že bych byl omylem zahnul jinám, uvažoval dopáleně, ale přesto šel dál. Snad přijde někam, kde to už bude znát. Ulice však skončila a pan Scoperfield viděl, že je za městem a stojí v širém poli. No to jsou věci, zabloudím až někam na kraj světa, už klíbl se. Zabral jsem se do těch akcí, že jsem ztratil hlavu i směr, aby to čert vzal. Vydal se zpátky, došel na druhý konec ulice, zahnul na jakousi širokou třídu. Přešel jí a znova se odstl v docela neznámé končině. Hotové divy, bručel si pod Koukám, že jsou v Mamonvilu místa, kde jsem jak živ nebyl. A to jsem si myslel, že znám město jako své boty. Celou hodinu chodil neznámými uličkami, až došel k závěru, že zabloudil na dobro. Vyptával se, kudy se dostane do křivé ulice, kde bydlel, a jeden z chodců mu vysvětlil, že to je docela na opačném konci města. Sedl si tedy na autobus a konečně dorazil do křivé ulice. Udivilo ho však, že to tu je nějaké jiné než dřív, jako by se všecko k nepoznání změnilo. A když přišel k domu, číslo 14 zůstal stát s pusou do kořán. Místo jeho nevelkého přízemního domku s železnými mřížemi na oknech stála před ním jakási velká jednopatrová vila s krásným balkónem a s dvěma kamennými lvy u vchodu. Co má tohle znamenat, nechápal už vůbec nic a protíral si oči. Byl přesvědčen, že mu přeskočilo. Co pak to jsou nějaká kouzla, co? Uviděl na balkóně paní domů a zavolal na ní. Prosím vás, velectěná, je tohle z v dům? No dovolte, jaký pak z Cooperfieldův, odsekla majitelka, to je můj dům. A, a, za zakoktal pan z Cooperfield a zalapal podechu. A kam jste dali můj, aby ho červ vzal? Majitelka se k němu otočila zády a práskla za sebou dveřmi. Pan Scoperfield chvíli nerozhodně přešlapoval a pak se belhal dál. No co, bručel se a ani si neuvědomoval, že mluví nahlas. Když se mi ztratil dům, musím najít aspoň továrnu. A nemůže se přeci jen tak z ničeho nic ztratit. Celý makaronový závod s dvanácti obrovskými budovami a z pěti tisíci dělníků. Zastavil prvního kolem jdoucího a zeptal se, jestli náhodou neví, kde jsou tady Scoperfieldovy makaronové závody. Ale děte, zasmál se malíček, pak ty jsou tady? Z makaronové závody jsou pokutvy mamonvilu. To si můžete přečíst na každé krabici. A to my nejsme v mamonvilu, zeptal se zaraženě z V jakém mamonvilu, podíval se malíček, v panoptiklu přece. V panoptiklu, co to je? Město, jestli dovolíte, nikdy jste to jméno neslyšel? A, ah, pan optikl, vykřikl pan Scouperfield, když konečně pochopil, co a jak. Ta jsem tedy vystoupil na nesprávné stanici, aby to čert vzal. Však taky koukám, že je to tu docela jináčí než u nás. A, ah, říkal jste něco? Rychle se vrátil na nádraží a dozvěděl se, že do večera už žádný vlak do Hrabilonu nejede a že se tam tedy nedostane dřív než zítra ráno. To pana Scouperfielda, jak se patří, vyvedlo z míry. Příliš dobře totiž věděl, jak rychle se mění kurzy akcí. A opravdu. Jen se v hrabilonských humoreskách objevil onen známý článek, kde kdo běžel prodat obří akcie. Na hrabilonské kurze se nabízeli nejdřív za 80 centigů. Pak za 60, 50 a 30, potom za 20 a 10. Ale žádný je nechtěl ani za tuhle tu směšnou cenu. A příštího dne, v době, kdy pan Scouperfield bloudil po panoptiklu, slétla cena akcí až na 5 centigů za kus a stejně je nikdo nekupoval. Majitelé obřích akcí byli zoufalí. Uvědomili si, že vlastně vyhodili peníze oknem a že je už zpátky nedostanou. Avšak tři boháči Bruton, Neton a Grázl, kteří nakoupili kvůli zisku velké množství obřích akcí, okamžitě vymysleli, co podniknout. Pořádně zaplatili majiteli několika hrabilonských novin panu Hatkincovi, aby uveřejnil ve svých listech řadu článků na záchranu situace. A skutečně, ještě téhož dne se objevil ve večerních hrabilonských báchorkách, které patřili panu Hatkincovi, nevelký článek. Panika na hrabilonské kurze. Od včerejšího dne panuje na hrabilonské kurze nebývalá panika. Majitelé obřích akcí spěchají zbavit se svého zboží. Jako vždy, když je mnoho prodávajících a málo kupců, kurzy akcí znatelně klesají. V čem tkví příčina této paniky, která zachvátila hrabilonskou kurzu? Příčinou je odporný článek otištěný na prodejních stránkách hnusného plátku hrabilonské humoresky. Majitelům obřích akcí není patrně známo, že tento špinavý a ničemný plátek je vydáván za mrzké peníze boháče skrblinga a otiskuje jen to, co se tomuto darebákovi hodí do krámu. Nemůže být nejmenších pochybností, že špinavé prsty nenasytného skrblinga sahají po obřích akcích. Jakmile akcie patřičně klesnou, objeví se ve špinavých prstech pláně skrblingových, takže se stane jediným majitelem tohoto výnosného podniku. Rádi bychom řekli všem bláhovým důvěřivcům: Nepodléhejte panice, panu Skrblingovi se tenhle kousek nepodaří. Druhého dne byl v listě milovníků čtení v leže, který rovněž patřil panu Hatkinsovi, uveřejněn článek Pozor na kapsy. Hovořilo se v něm o tom, že je nutno si bedlivě střežit kapsy před panem Skrblingem, jenž se chystá oblafnout majitelé obřích akcí a již po těchto velice cených papírech natahuje své špinavé prsty. Žádný z těch článků neprošel ovšem bez povšimnutí a kurz obřích akcí okamžitě stoupl. V době otevření hrabilonské kurzy se prodávaly už ne za 5, ale za 50 centigů. Panu Scouperfieldovi, který toho ráno dorazil na hrabilonskou kurzu a nevěděl ani o tom, že akcie už neklesají, ale stoupají, ani o Hatkinsových článcích, zdála se ta cena příliš vysoká a rozhodl se počkat ještě tak den, dva, protože byl přesvědčen, že rychle klesne. Druhého dne otiskli další Hatkinsovi noviny článek s titulkem Kam až sahají špinavé prsty páně Skrblingovi. Čtenáři se dozvěděli, že špinavé prsty pana Skrblinga sahají už přímo do kapes majitelů obřích akcí s úmyslem je vypráznit. I tento článek vykonal své a akcie se začaly prodávat po 60 za kus. Pan Scoperfield se polekal a dal příkaz svým křiklounům skoupit je za tuto cenu. Vyvolávači jich nakoupili na všech třech kurzách obrovské množství. Prodávající se brzo přesvědčili, že obří akcie jdou rychle na odbyt a zvyšovali cenu. Příštího dne byly už po 70 a den na to za 80 centigů. Bruton, Neton a grázl už nevěřili, že cena ještě stoupne, naopak se obávali, aby nezačala klesat, prodali proto rychle své akcie panu Scouperfieldovi po 80 za kus. Pravda, hned litovali, že neměli trpělivost ještě chvilku počkat, protože pan Hatkins pokračoval ve svém díle a téhož dne otiskl článek s titulkem Proč mlčí Skrblink? Poukazoval v něm na to, že Skrblink neodpověděl ani slovem na všecka obvinění a že když mlčí, znamená to, že všechno je pravda pravdoucí. A jestliže je to pravda, pak se Skrblink opravdu odhodlal podkopat důvěru ve společnost obřích rostlin a zmocnit se lacino jejich akcí. Kdo si přečetl i tenhle článek, dospěl k přesvědčení, že příštího dne se budou akcie prodávat ještě dráž a určitě dosáhnou své původní ceny. Pan Scoperfield byl obzvlášť rád, i když vydal skoro všecku svou hotovost, přece jen stačil výhodně zkoupit obrovské množství akcí a teď už jen zbývalo je ještě výhodněji prodat. Celý večer seděl u telefonu a volal svým hrabilonským, krádlberským a sankomarínským vyvolávačům, aby hned ráno běželi na kurzu a zahájili prodej po švindlingu za kus. A celou noc probděl na tvý počty, kolik vydělá, jestli všechny akcie prodá za tuhle cenu. Nebylo to jen tak, nekoupil přece všechny za stejný obnost. Část jich získal po 60, část po 70 a část dokonce za 80 centigů za kus. Avšak veškeré naděje pana Scoperfielda praskly jako mídlová bublina. Ráno, ještě před otevřením hrabilonské kurzy, vyšel totiž v hrabilonských humoreskách článek, ve kterém se vysvětlovaly důvody páně Skrblingova mlčení. Skrbling prý mlčel, protože mu bylo trapné odpovídat na tak nejapná a nesmyslná obvinění. Jak mohl pan skrbling podrývat důvěru ve společnost obřích rostlin, když už dávno žádná není? Od okamžiku, kdy povedení zakladatelé této společnosti zmizely i z penězi přestala přece existovat, neboť jak by také mohla existovat bez patřičné hotovosti? A jakou cenu mohou pak mít akcie, když peníze jsou už bůví kde? Samo sebou, že naprosto žádnou. A lze se jen divit, že se ještě najdou takoví bláhovci, kteří tratí peníze za nákup bezceného papíru vhodného leda na tapety někde ve spíži. Není těžké si představit, co se dělo, když vyvolávači pana Scouperfielda začali nabízet obří akcie po celém švindlingu. Nic kromě smíchu nemohla jejich nabídka vyvolat. Pan Scouperfield vydal tedy příkaz prodávat akcie za 90 potom za 80 a dokonce i za 70 centigů. Snažil se už jen o to, aby dostal zpátky svoje peníze, ale marně. Akcie nikdo nechtěl, ani když snížil cenu na 50 za kus. Toho dne se pan Scouperfield rozhodl, že už níž nepůjde a počká do zítřka. Avšak na zítří byly všechny noviny plné podrobných zpráv o útěku Juxe a Lumpína, a fotografií, jak rozuřený zástup vtrhl do kanceláře společnosti obřích rostlin, aby žádal zpět své peníze. Na snímcích bylo vidět prázdné ohnivzdorné skříně, prázdnou nedobytnou pokladnu s dveřmi do kořán i okno s provazem, po kterém prchli neználeka kozlík. Nikdo samozřejmě netušel, že pan Skrbling podplatil majitele novin, aby až do příhodného okamžiku neuveřejňovali sebemenší zprávu o útěku obou výtečníků, Teď se však tyto zprávy rozjeli naplno a panu Scouperfieldovi nezbylo, než všechny akcie vyhodit, nikdo je nechtěl ani zadarmo. Pan Scouperfield přišel o všechny své peníze a byl na mizině. Potřeboval nakoupit mouku, měl platit dělníkům mzdy, ale protože už neměl ani vindru, rozhodl se snížit jim plat. Místo švindlingu za den začal dělníkům dávat jen 50 centigů. Toť se ví, že to dělníky pobouřilo i za švindling, denně sotva živořili. Prohlásili, že přeruší práci, jestli jim pan Scouperfield okamžitě nepřidá. Scouperfield si řekl, že ho dělníci chtějí jen postrašit a platy nezvýšil. A tak tedy dělníci opravdu přestali pracovat. Továrna se zastavila a pan Scouperfield zůstal bez příjmu. Ale ani potom neustoupil. Věděl totiž, že když dělníci nebudou pracovat, a nedostanou žádnou mzdu, zajdou je do duše hlady a to, že si přeci jen rozmyslí. Dělníkům se doopravdy vedlo zle, pomáhali jim však kamarádi z druhých továren, uměli si spočítat, že jestli Scoperfield vyhraje, začnou i ostatní továrnici snižovat mzdy. A pak, že už nebude zboháči žádná řeč. Pan Scouperfield chtěl přijmout jiné dělníky, ale v Mamonville věděli i nezaměstnaní, co se u Scouperfielda děje a neměli nejmenší chuť dát najmout k takovému krakounovi. Když pan Scouperfield viděl, že už není jiné pomoci, rozhodl se naverbovat dělníky v nějakém jiném městě. V jedněch novinách se dočetl, že nejmín ze všech platí továrníci dělníkům v San Comarínu a že je tam i nejvíc nezaměstnaných. Byl rád, že se mu podařilo najít místo, kde se dělníkům vede tak zlé. Všeho nechal a bez meškání se tam vypravil.